Posloucháte odpolední Radio s Alex. Dneska tady mám dva hosty. A to Matěje Samce, dramaturga divadla Meat Factory, a taky Elišku Černou. Prostě PR, dělá PR Noci divadel. O Noci divadel se dneska bavíme. A mě by zajímalo, Eli, můžeš mi říct, na jaký zajímavosti se můžou lidi těšit? Co zajímavého divadla po celé republice připravili? Nebo co nestandardního? Tak je toho spousta, protože letos se zúčastní skoro 120 divadel z 29 měst, vlastně o třetinu víc než loni. Takže každý si tam najde, co potřebuje. Když se třeba pro děti program můžete mít hudební program a tak. Ale to jsou třeba zajímavé věci. Letos je vlastně 25 let od sametové revoluce, takže spousta divadel si připravilo něco k tomu, něco k Havlovi, třeba Klitzperovo divadlo v Hradci Králové. Navíc letošní ročník je věnovaný roku české hudby, takže spousta hudebních produkcí od klasické hudby přes DJ, prostě cokoliv si člověk může představit. Ano. Kolik divadel se zapojilo, to jsme se bavili. Já tady mám ve studiu i Matěje Samce. Matěj, co vy za Meat Factory připravujete pro diváky na 15. Ne, tak my připravujeme, protože jsme nejenom divadlo, ale taky vlastně docela velká budova, která je plná galerií a hlavně ateliérů rezidenčních umělců s takovýma tajemnýma zákoutíma a vlastně s takovým jako velkým bludištěm. Ta budova je jedno velký bludiště, tak se chystáme na tu noc divadel to bludiště prostě otevřít k bloudění a strašit tam lidi. A strašit tam lidi. Ne, a vlastně máme připraveno několik scénických čtení, dvě divadelní představení, jedno takovou strašnou vykopávku, zase 7 let starý představení, který už se 7 let nehraje, asi na noc divadel obnoví. Ano. Takovou cestu bludištěm prostě. Tak bychom se k představení mohli za malou chvíli vrátit zpátky. My se každopádně teď pustíme další song tady na M-rádiu. Znáte Sunset